dávám výpek. Máš pevně oko do kundy. Je tady, ne? Jo. 3, 2, 1, teď. Domino. Víču, co jsi měl jako za loot. Špěně levý oko do kunde. Oh, v klidu dá Galaxy. Je to hard cringe, ale v klidu zase. A nice. Přesně pro takový typky, jako seš ty. Pro zasraný kokoty, co nic nezahrál do piče. No editni to, ty to editneš. Ty kundo, měl se editnout. Kam co jako děláš zase do piče? Kamo, můžeš mě říct, co ti hráči tady dělaj? Vrce se chvilku healuje, pak začne krenkovat, pak ty kokot. Já znamená, že mi dáš snipe ty kokota do auta. Kam? Tak já začne to dělat úplně jeblej zvuk do píči. Jak jsem ho hitnul? What? Přímě tě letu, kam, že ta hra je sračka. Kam, když jsem na něho ani nemířil, jak jsem ho hitnul do píči. Nebo jsem na něho mířil. Teď budu věnovat. Pojď! Nech mě! Bracho, ty magore, neblázni. Ježi, on celá plopra. Píče, ale jako mají tady dobrý ping. No, já tady nebudu víc jak jde. Kam zase jdeš? Dva tím neděli. Kam jdeš? On je Valentín jako? Jo, až neděli. Aha. Ty budeš budu na hlas. Zdej to, řekni to normálně na hlas. Ano, jsi s počítačem. Fuck. Asi jsi zdravil Vánoce. S Minecraftem, dal jsem rekord. Osobák, takzvaně. Halo, tak se dostal jako nade mě. Ježiš, to je high cringe. To, co jsem řekl. High cringe. To je vysoký cringe. Ty pičo, raptor, najeťák, borec, monstrum. Teda na růžovou. Tady fakt campy tape, jak si dáš piču. Tak jsem minul jako. A! Ty má chudák Benny tady, borec. Aby se mi to dočoval, on je profík. Kurva. Chudák týpek, ty se udělat v čempáci a takhle grípneš. Bohužel nešlo nic. A, jsem podkopal. Kamu ten jeden krysa rád 25 XP, jak tam sbíráš docela hodně XP, jenom tím, že sbíráš ty krystaly. Ty piče, prostě nehitnu. Piče, můžeš přestat psát ty kundo? Trefil jsem ho jednou. Jenom jsem ho trefil. Píčo, ale kdo mi běhlo. No a já vím, ale tady přímo přidali jakože pravidlo teďka. Tak jako to jasně nevím, ale to tak někdy dělali ty skrimy. Stejně jak tvoje soutěž, retro. Kamu, že mě nechá do píči, on je nereplace na chudák. Kamo, okej, okay, dobrý, já to jebu, ale. On je nereplace, ale prostě najebe mě. Buzbende
bude. Neumřel, nesmím, nesmím. Kam může něco udělat? Ještě bigá. Aha, díky, je retro. Píčo! Come on! Můžeme jim přesně dávat takový bomby? A čau, tak asi. To je hustý, jak je toho aimuty, jo. Jak se tváří Guzbanda? Tvářím, no. To jsou bojina živada na smrt. Ty pičouf. Lobby nube. O, nádhera, nádhera, nádhera. Vede, proč nemáš dít vendlo? Ha! Nevím, mohl bych to udělat. Protože nemám slot, nebo mám? Tak teď nevím. Kámo, ale ty pičo, tenhle týpek nejde replacenout. Kámo, on tam prostě neměl zeď. Jsem se toho nevšiml. No, dostávat. Já zas mu... NE! Ne, nedostal, nedostal, nedostal. Pičo, nice, to je takzvaně chodící medkit. Ty, kam jako jedeš? S mladou prý. A kam jedete? Já řeknu asi. Vy jedete na Havaj. Fuj. Tam bych nechtěl, musí být vedro. No je tam prostě headshot snipe a pak minu tohle. A tady pekši jako nose brand challenge nebo co? Kam on na mě prostě 5 minut míří a nevystřelí. Okay. O! Oh! Ne! Kamo! Klidni to. Ne! V klidu, v klidu, v klidu. Mám to pod kontrolou. O, oh, ty pičo, mám len 20 letej tejpek, mě tady klepnul. Díky, díky. Ok, poslední. Na týho noscoupa. Kde se schovává, ale. Tam mám 29 bounce padů. Tam je. Ne, to bude ale ty headshot snipe. No nevím. To co dělá? Třeba metky. Tak ne. Já zabiju nosem. Dělej, pítni to. Zabili jsem hráče nosem? Otevni. Kamo, dělej! Nechytrý, on že tam míříš. Mane prodigy. On mě přechytračil. To zabiješ, to dáš. Schválně, jak dlouho tam bude čekat. Můžeme na to, no koukej, já budu si rovat mezi na to. No, postavil! Musíš aj aimit nosom, to nejde. Ty pičo, najetej, najetej, ale najetej! Musím mu vejsnout matro. Máme 3, no, máme 100 HP minimálně. Pojď do zóny, dělej. Zvedne už ho, přestaň střílet, prosím. A dej mu ten nose. Dej mu ten nose, dělej, hej. Dál jsem. Až? To je fakt nose. Chápu.